Celou řadu vzdělávacích a pohybových aktivit má ve své aktuální nabídce na druhé pololetí školního roku Tachovský revis. Z cizích jazyků je to tradičně angličtina a němčina. U obou je výuka nabízena v celkem pěti úrovních. Tyto kurzy jsou navazující, to znamená, že tedy počítá se s tím, že zájemci, kteří se do těchto kurzů přihlásí, již absolvovali ten předchozí kurz. Pokud neabsolvovali, tak nevadí, ale musí se tedy smířit s tím, že se začne v učebnici od nějaké další lekce a ne od první. Do zmíněných pohybových aktivit patří rehabilitační kurz, aby záda nebolela. Reviz ho nabízí hned ve čtyřech termínech. V nabídce nechybí ani tradiční yoga. Tyto kurzy budou probíhat v pondělí, středu a čtvrtek od 18.30 a dále je zde ještě jedna dopolední yoga, která bude v pondělí od 9 hodin ráno. Vzdělávací středisko ale připravilo na druhé pololetí také několik novinek. Tou první je kurz zaměřený na přípravu ke státní maturitě z matematiky. Tento kurz bude probíhat od 8. února do konce dubna. Studenti a další zájemci o tento kurz nechci sebou nosí vlastní matematické tabulky. Další novinkou je kurz numerologie. V jeho rámci budou mimo jiné na programu témata výpočet a vliv životního čísla nebo výpočet čísel vztahových. Do aktuální nabídky revisu patří také rekvalifikační kurz s názvem Obsluha osobního počítače pro mírně pokročilé. Tento kurz bude probíhat od 22. února do 11. března. A výhodou je, že tento kurz lze proplatit úřadem práce. Pro více informací nechci zájemci rozkliknout opět naše webové stránky, kde se dozví více informací a včetně kontaktů důležitých. Co se týče termínů přihlášek, do všech kurzů je možné se hlásit až do 15. února. Vyjma tedy přípravy ke státní maturitě z matematiky, kde byla uzávěrka stanovena na 1. února. Zveme tedy všechny zájemce o profesní rozvoj, další vzdělávání, jazykovou výuku, sportovní kurzy k nám do Revisu.